Úterní blízká setkání právě začínají a naproti mě herec Jan Jackul, jak krásné dobré dopoledne vítejte. Krásné dobré dopoledne, dobrý den, děkuju. Já se zeptám rovnou na to oslovování, jak je to na Slovensku, Ján taky se u vás říká Honzo? Když ne, na Slovensku to... se neříká vůbec Honzo, to je česky, Honzo, Honzik Jan. U nás je Jan, mam, mamina mě říká Janík, uh, segra mě říkala Janík taky, ale od vysoké školy mě říkají Jacek. Jacek. Takže já jsem tady v Čechách jako známý jako Jacek. Takže A řekne vám někdo Honzo, ten, kdo je jakoby nevědomý toho, že Ján není Ján? Řekne mi někdo Honzo, ale já se neotočím. Fakt ja, jo, to já je pro vás ne... něco úplně jiného. Ano, je to něco úplně jiného. Já nejsem Honza vůbec, já jsem Jacek. Jacku, mluvíte hezky česky a to se taky musíme domluvit hned na začátek, protože my Češi, troufnu se říct za sebe, si rádi poslechneme hezkou slovenštinu, která už u nás tolik nezní. Dobrý den. Vy to máte, že když přejdete hranice, když tam vlastně nejsou hmatatelný, tak rovnou přejdete do té češtiny? Ne, nebo... je to takhle. Já jsem studoval vysokou školu v Brně, v mm -hmm. muzikálové herectví, a tak a pak jsem byl v Národním divadle v Brně a měl jsem trochu, mě, ne, měl jsem velký problém s češtinou, ano, jo, měl jsem velký problém s češtinou, a tak mě říkali vždycky, ty, ty si otevři divadlo v Břeclavi. <laughs> Tam budeš mít slovenský přízvuk nebo český přízvuk. Pak jsem točil na Slovensku jeden seriál, tak mě říkali všichni, ty máš český přízvuk, ty je slovenčně, to není hezký. Tak mi říkají, tak si otevři divadlo v Břeclavě, no tak, tak jsem dopadl. No. <laughs> <laughs> to je tak napůl. No a ano. máte ten brněnský přízvuk, když jste se začal učit česky v Brně? Ano. Není to znát? No měl jsem, měl jsem, ale teďka jako hodně působím v Praze, snažím se prostě tady něco nachytit. na pražské? A, Tak mám to štěstí, že se potkávám na place s lidmi, kteří fakt umí hezký česky, tak si něco chytám od nich. Jo, a a... Tak mluvíte lépe česky, než lec, který, lec, který rodilí Čech. S čím má Slovák problémy v češtině? Jo, to je úplně diametrální rozdíl. Jako, to mě... Já mám pocit, jako, že jako... kdybych chtěl, tak začnu mluvit slovensky naprosto no, je Právě to je nic vezlím, ale když mluví Čech slovensky, tak to zní maďarsky. Maďarský? Ano, maďarský přízvuk, normálně vážně. Fakt. Ako keby som teda ako keby, som, ako keby som. To není slovenský? No to je slovensky uh, slovenský, ako keby som. A Čech ako keby som. No, a no, hovoríme jako Miroš Bírka v triangle všetci. No a ten má, ten má, zase, ten má anglický přízvuk. <laughs> jo takhle, tak jak se mám potom naučit slovensky? <laughs> no to je ono. Ale Takže když čech mluví slovenský, pro vás to zní jak maďarský? Ano, ano, ano. Aha, a co ano. je v češtině tak složitý? No, v češtině složitý, ne? ne, čeština má složitý D, D? D. Co je na D složitý? No, slovák má D. Čeština má D. No, T, Š, Ž. Je. A, ma, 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 přízvuk je na, na předložkách v češtině. Hmm. Ano. A, pak je tam ma, je hrozně, slovenština je meká. A ano. hlavně hlavně slovenština zní jako jedno, jedna věta. Mm -hmm. A čiš, čeština prostě je frázování. Frázování. A ještě to, co mě učila Jana Janiková, moje profesorka, To říká: Jacku, prosím tě, ty strašně zkracuješ jako když máš slovo frázování, tak musíš si tak ťukat, že frázování. No. A, to, a já jsem říkal frázování. A to je právě to, ty, ty délky, to je délky, prostě ta čeština má nádherný ty délky, ona je taková, jako, jako bych to řekl, taková, jako zní. Hmm. No, ona, zní. Pešní, ona, ale to bych řekl, ale čeština zní. To ale slovenština je zase měkká. Ona je taková mykučka. to když jako žena promluví v slovenštině, tak český chlap je. No ježíš no. Lec, která češka musí večer doma mluvit slovensky, aby se tomu chlapovi líbil. Ale vy jste mluvil o těch složitostech a nikde tam nezaznělo třeba to ř. A bych se řekl, že to musí být pro vás jo, že, problém. Že že jako... Problém že jsem neměl, já, mm -hmm. ale jako je, to, je to problém pro lidi, kteří tady sem přijdou a učí se česky. Je to problém, ale já jsem s tím neměl. Ně, nějak to prostě nějak přišlo samo. Ale mm. mám problém... Mám problém. Jak bys to řekl? Rok mám po, ne, No, pamětí, mám určitě po to už je věkem. Ale, ale takový, když je spojení například vteřiny nebo ve tři, nebo takhle, když to mám říct, tak to tak nezní dobře. No. Jasně, jasně. Já se teda vrátím ještě k těm dvě, dvěma <coughs> no. d, jak jste popisoval to české d a slovenské d. Mně přijde, že to je úplně totéž. Není to totéž. Jak to? M, protože poslouchejte d, d a d. Já jsem asi blběl, já já d. d. Kde to přijde stejně? Dáma, no. dáma, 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 dáma. Není to stejný. D, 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 d. No, já vám věřím. Já se snažím. <laughs> Ale to jsou... bylo takové břeclavské teďka. <laughs> to bylo břeclavské, d. já jsem Ale... si říkal, že my západu Češi to máme jinak. <laughs> <laughs> Ale důležité je, Jacku, že se domluvíme. To je Jasné. na tom krásný. Ano, ano. ano se, máme tady cizince, blízká setkání jsou, podívejte se, zahraniční hvězdy. Až ze Slovenska, <laughs> za námi, při... až z Lučence, ano. Jeho, za námi přijel Jan Jackuliak. Jak vy to vlastně máte? E, celá řada slovenských herců, hlavně hereček, hraje tady u nás. E, české a herci si možná řeknou, to tam nemají dost práce, že nám ji tady ubírají v Česku. Jaká byla ta vaše cesta sem k nám? Vlastně přes Brno? No, já to chápu, to, to, tomu rozumím, mm -hmm. tomu názoru to a já absolutně i respektuji. Ale cesta je taková, že já jsem vystudoval Janáčkovou akademii. Pak jsem působil v Brně v Městském divadle, pak jsem byl v Národním divadle v Brně. No a vrátil jsem se na Slovensko a pořád mě, volají mě tady zpátky. Jako, já jsem si udělal nějaký takový jméno s tím vyprávěj a mám tady prostě kamarády i profesory a tak pořád mě tady volají, dávají mi práci. Takže byste ani neuvažoval o tom, že byste hereckou školu začal chodit na Slovensku? Já jsem byl, já jsem byl na přímačkách na VŠMU mm -hmm. a tam mě nevzali a o dva týdny na to mě vzali na jamu. Aha, když jsme u toho srovnávání a mám šanci na to přijít, jak je to na Slovensku? My tady máme samozřejmě Damu, Jamu, je tady uh -huh. konzervatoř, celá řada soukromých hereckých škol, moderátorských uh -huh. škol. Jak je ta, tahle ta na Slovensku? Je, to tak je, to je to s... tam toho tolik? Je tam toho tolik. Je tam hodně konzervatoří, ale takových soukromých jako, jako moderátorských školy tam nejsou, o tom nevím. Ale je tam Vršem U, pak je tam druhá vysoká škola v Bánské Bystrici, herecká uh -huh. a je tam hodně konzervatoří, Ale že by tam něco moderátorského tak to tam není. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. No a jak se na vás dívají naopak opak Kolegové na Slovensku, je to běžné, že jezdíte hrát Čech do Čecha, nebo si řeknou: Hele, zanáší, zase jde do Česka, dobře. Tady si mohl hrát za eura, tam jezdí pro koruny. No, tak kolegové na Slovensku. <laughs> no, dívají se na to tak jako: A jako, proč právě tenhle? <laughs> jo, tak, <laughs> tak oni ale se nediví, že vůbec, vůbec, ale že proč zrovna ten Jacku. Jak jako. Je ano, tady ano. plno jiných, který by si to zasloužil. Ano, ano. Ale tak je to takový na Slovensku. Na... Slovensko není velký uh, jako, jak bych to pojmenoval? Velký trh, no je, pořád, trh, je, je to polovina obyvatel. Není to, vždy, to velký, kolik? 5 milionů, něco, ano. no. 5 něco, kolik skoro 6. Uh -huh. Takže není to velký trh, tak ono je to vlastně taková hra na písku, trochu tam uh -huh. v rámci tohle Ani tam mají moc práce v té Bratislavě, takže takže proto ti kolegové tak říkají, že máš štěstí. Takže máte pocit, že u nás v Česku je víc práce, co se týká televizních seriálů, divadla. Já když si přepnu na slovenskou televizi, tak si říkám, tam ta tvorba je velmi bohatá, pořád něco dělají těch zábavných pořadů, těch je tam víc než u nás. No, spíš, Nebo se, je, to zda. Zda se to zdá? Zdá se to, zdá se to. Tady je fakt větší trh, to můžu říct z vlastní zkušenosti. Jako je, to, je, to, prostě... Um... Jakby divadlo je tady víc, je, je tady víc seriálu, hlavně filmů se tady točí víc hodně a kvalitních filmů. Mm -hmm. Je to jinak, je to jinak. A, ne, ne, prostě je to, no, to cítit, že, že my se sem raději vracíme, někteří, kteří tady máme práci. Je mm -hmm. to fakt jinak postavený. No a čím to je, vidíte, teď se zeptám jako slovenští kolegové, mm -hmm. jak je to možné, že zrovna vy? Chyběl tady takový typ, jakože že si řekl, hele, tenhle ten chlapák, tak chtělo by to takovýho, já nevím, mladýho kukuru, jo, jako někoho takovýho, Čech žádnej takovej, to jsou samý uhlazený, potřebem takovýho nějakého drsňáka fousatýho, co ten Jacko je? No to já si spíš myslím, že to je o tom, že jsem vysudoval to jámu a měl jsem fakt štěstí na profesory, který prostě působili i v televizi, i ve filmech a i v divadlech a t... A tím mě prostě, měl jsem i výborný ročník a prostě tak jsme to mm. budovali, budovali a tím doteďka do, do mě dávají práci, takže si spíš myslím, že je to tou jámu, je to jako o těch kontaktech. Mm -hmm. Taky si myslím, že a taky si myslím, že je to i tím, že jsem trochu nějak, no. <laughs> je to taky ve skutečnosti? Já jsem neskutečně citlivý člověk. Já jsem rák úplně, já bych nerad jako otevíral tedy své některé věci, ale fakt jsem hodně citlivý. vypadám, já mám jenom takovou mustru, prostě... Drsnou slupku? Ano. Počkejte to, neříkejte, přijdete o práci. Tohle, tohodle, <laughs> no to to, je to, cítí, ten se přijít... rozbrečí, už jenom čte ten scénář. Ne, na to, ne, aby nemůžu to přijít do práce, protože když jsem raz jednou mlátil morávkou, tak to, to nikdo nepřekoná. <laughs> A jak, jaký to je? Chudák minulý týden měla padesátiny a vy jste ji zmlátil takhle. A jaký to je, když rak s vyzáží drsňáka mm -hmm. musí dělat něco takového? No tak je to herectví, je to povolání a některé scény jsou jako ces. E, Jacku, je ta škatulka pro herce výhodná a nebo si říkáte naopak, já bych někdy zahrál nějakého takového cítu, proč mi ho nedají? S tímhle obličejem, s tím letělem. Ale tahle škatulka začala teďka, až bych řekl, protože já jsem předtím měl role, například jsem hrál Um, fakt uh, vesničaná. A všichni říkali, on je takový hodný, bože, to je hodný kluk. Pak jsem dělal doktora, který byl hrozně přísný, to je arrogantní, to je arrogantní prase, ten člověk, to je hrozný. Pak jsem tady uh, jsem s paní Morávkou točil, uh, jo, Ježíš Maria, ať mu už někdo dá do držky, to je hrozný člověk ze Slovenska přijel. Fakt tady nám mlátí ženy v Čechách. Takže já si poslouchám z jedné strany, z druhé strany. Teď jsem měl fakt jako krásný film, jsem točil amnestie, kde jsem měl úžasnou roli jako šéfa Leopoldovské uh, ve vězení. A tam jsem prostě hrál hrozně jako takového dobráka, který má rodinu a jenom to, jenom to dělá, a všichni říkají, že to je tak hodný člověk, proč ho tam dali. Takže já si to jako vemu, ale Fakt, jako co, co, sami ponuky, tak to je jenom drsnej, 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 prostě a jedu a jedu na tyhle vlně, tak já nevím, tak asi prostě si udělám nějaký Jiné obličej. No. No. Jo, a to, to už dneska jde. To už dneska jde bez problémů. Ale možná je to tím, že český divák nemá šanci třeba zase až tolik sledovat váš soukromý život, že by si to jako spojil a řekl: když je to tatínek od rodiny, že tak jako přijedete, odehrajete a zase tajemně zmizíte na Slovensko. Ano, v šiltouce a v brýlích. Jo, ano. ale teď, a to můžu říct, prosím vás, je to hodný tatínek od rodiny. Teď přijel, protože ve studiu 2, o tom si ještě budeme povídat, učinkuje v incenaci vše o mužích a vzal celou rodinu v pořádku. Ano, jo. ano jsme tady. Jsme vy, ano, vy, vytvořte rodinou idylu drsňáku. A jste, cestou jste je nezbyl vůbec. Ne. To bych v životě neudělal. To bych v životě neudělal. Já ne, jsem nikdy. Jak to teda je? Ne, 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 já mám, já mám úžasnou ženu, vážně, a Barbaru, a mám syna, a teďka bude mít tři roky. Já mu říkám, že to je malý okupant, protože se narodil na 50. výročí příchodu Rusu. Dokonce, dokonce i v ten čas ráno, kdy to oznámili v rozhlase, tak si říkám, aj, aj, aj. a je výborný, a je miluji, a prostě mě změnili život. Absolutně, je to na prvním místě v mé... Zní to divně, ale je to tak, je to na prvním místě v mém životě teďka. A jsou úžasní, mám je tady v Praze a ní starat. Takže když jedete do Prahy, vlastně by se dalo říct za prací, ráno, tak si uděláte takovýhle rodinný výlet, že vezmete. Ano. Ano. Do vzal jste je na západ vlastně. Vzal na západ. Vzal je na západ. <laughs> Malý je z Prahy úplně nadšený. Chodí, jo? po, chodí po Praze a Je, to co to. Je, tato, toto. Fantasticky úplně chodí. Prostě chodí si a dívá se. To je, on je, teďka má takový věk, že je jako špongie. Takže on tak nasává, nasává. Co to, stavná. je? A teď se dostáváme k té československé Špongie. Houba? Houba, ano. Houba. A proč vy, a vy nemáte houbu? No, špongia, jako máme houbu, ale špongia je také s tím, s čím se umývá nádobí. Ta. Vy říkáte jinak tomu, čím umýváte nádobí a tomu, na co chodíte do lesa? Ano. Když jdete do lesa, jdete na co? Na huby. Na huby? Ano. A doma si vemete a majete s tím nádobí? Špongiu. Fakt jo? Ano. My máme jenom houbu? Špongia? Špongia, ano, krásné slovenské slovo Špongia. Má syna jako Špongiu. To je krásný, co všechno se nedozvíte. Tady, tady u nás v blízkých setkáních, díky tomu, že mým dnešním hostem je herec já, Jan Jacko, jak co, no? Já z toho vylezím úplně. Ani <laughs> ani. <a, ně>, <laughs> Nie, on on je, má období jako špongia, čiže jako houba. On nasává. My nasává. Vám, ale my víme, že nepije, když jsou mu tři roky. To je jako... A počkejte, a když na Slovensku někdo u nás pije jako houba, jako nasáva, nasává. A to je špongia nebo houba? Ne, to je to nasává. To nasává? Je, jako ale <laughs> Milí Aleši. posluchači, to bylo naše československé okénko. Příště už si budeme za malou chvíli povídat už jenom o herectví. Já vám to Jacku slibuju. Děkuji. Jan Jacku, jak milým hostem dnešních blízkých setkání tady u nás na vlnách dvojky. My jsme se bavili o té češtině, slovenštině, já jsem slíbil, že zazní. Uhum. Čili když se teď zeptám na vaše úplné dětství, Lučenec, a to bych prosil v té slovenštině, si to vychutnáme, malý, malý Jacek, Jaký byl a jak se vůbec dostal k tomu hradství? No, bylo to vlastně vůči, to je vlastně, Južné Slovensko pri maďarských hranicích pod zvolenou. Mm -hmm. A to je také maďarsko-židovské mesto. A, a bolo, tam jsem se narodil v rodině na sídlisku a mal som nádherné dětstvo v tom, že my jsme mali fakt partiu chalanou, bicykle, park, bunkre. A ještě jsme vlastně, bylo to opačně, že nás skôr volali domov, teraz je taká doba, že vyháňáme děti von od těch počítačů a sociálních sítí, čiže já jsem zažil fakt nádherné dětstvo. A moja mamka ona tancovala profesionálně spoločenský tanec a byla majsterka Československa v 77., takže má viedla od dětstva k tancu. A, a, tak som sa postupne dostával medzi tých ľudí, ako týchto kultúrne založených a tak. A, a, sesternica spievala v opera a mi hovorí, že to nechceš študovať herectvo. A on to čo je? Takže že herectvo sa študuje? A tak a vlastně, čo je to herectvo? No? Tak, ale mi povedala, že počúvaj, ty si taký trošku exhibicionista ako dieťa a tak, taký šialenec. Tak som išiel na konzervatorium do Košic na prímačka z a tam začala moja kariéra, ale lučenec. Bylo nádherné mesto někdy. Vážně prekrásné město, tam investovali veľa penězí, tam byly dokonce majstrovstvá světa v parašutizme, mm -hmm. v také té disciplíně, že Relative Work, to je to, jak robí různé obrazce, keď vyskočí, a tam bylo z celého světa a v tejto žilo prostě to a teraz to město tak trošku se zaťahlo do ústrania, což má velmi mrzí, keď se tam vracím, je to tam velmi cítiť, ale, ale mám velké vzpomínky na Lučinec fantastické z toho dětstva. Mm -hmm. Mám aj velkou rodinu, tam um, se vlastně už dohovoríte aj maďarsky. Tam je, žije, myslím, že 40% Maďarů. Je to na hraniciach. A my jsme velmi, velmi v dětství cestovali do Maďarska. Mm -hmm. Takže já Maďarsko poznám Budapešť a tam hned za hranicami je také město, že Šalgotarián, tam jsme jazdili na ty trhy a ty zabíjačky ty trhy, ty klobásy ty maďarské a ty slaniny a toto z dětstva, já to úplně cítím, jak tam oni vypekali, jak tam ta maďarská kuchyňa fantastická, čiže to bylo něco úžasné, no, to dětstvo. A ještě bych chtěl chcel povedat, že co um, jsme mali také ty partie v tom vnúčení, v tom dětství vlastně, že ty prvé cigarety a ty prvé také ty lásky a to, tak to teraz nevidím teraz je to všechno také myslím že také online by som mm. to správně pomenoval, My já to mali také živé že fakt živě ty bunkre a kdy dávali Robina Hooda v televizi, tak, no. Hood. tak celé sídlisko byl Robin Hood. Kdy dávali William Tell v televizi, tak celé sídlisko byl William Tell. Když jsme si pozerali ty staré videopásky, které byly tím simultánním dubbingem nadabované, tak všetci jsme byli ninjovia. <laughs> <laughs> všetci jsme byli Jean-Claude Van Damme, Rambo a no, tak. Jistě, tak a je, dva, je. U, tak my jsme byli ročník, že vy jste měli taky tričko se Sandokanem. Jasné. To je samozřejmě. <laughs> Sandokan! <laughs> a byl jste Vinetu nebo Olčetrhem? Já jsem byl očetrhen. Očetrhen? Ano. No jo. Na Vinetu a ma nepustili z mojho tváru. <laughs> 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 takže nikde tam se nerodila ta představa, že jednou budu slavný, budu herec a budu v televizi. To přišlo, opravdu mě... po tom, až z toho konzervatoře. Vůbec, vůbec, jakože já jsem na konzervatorum nastoupil z toho Lučenca a já jsem absolutně netušil, co jde. Ale má jsem velké štěstí na ročník, kde bol... já jsem byl v ročníku s Igorom Timkom, s mm -hmm. NoMeem, Marian Čekovský a ľudia fakt jako šikovní a profesora. Takže mě tak som sa tak jako preplietol o tom konzervu. dokonce ma chceli vyhodiť v druháku z Já jsem som fakt vôbec netušil, že o čo ide o to herectvo. Ja som tak, že tápal som v tom, no prostě, zastala sa ma výborná slovenská herečka Táňa Radeva, ktorá povedala, že jemu dajte šancu. Doštudoval som to, dostal som sa na jamu a už som sa to, jakože, už aj na konzervu trošku som začal chápať nie o to herectvo, ale na jamu má, tá Jana Janiková fakt naviedla spôsobom že som to začal brať ako posolstvo. Hmm. No a taky jste si zahrál v Brně role, já jsem na začátku jmenoval některé, to byla skvostná plejada. Za malou chvilku se k tomu dostaneme. Díky tomu, milí posluchači, díky tomu jsme slyšeli i krásnou slovenštinu. Děkujeme. Ježiš. To je úžasný, že prostě rozumíme. Nevím, co ta mladá generace zase, že jo? No, to je problém. A tak my, co ještě umíme, i az azbuku, že jo? Tak to no, jo. Je potom to. Jan Jacku, jak tady u nás na dvojce. A máme šanci mm. srovnávat vlastně českou, slovenskou kulturu. Víte, co mě zaujalo? Já jsem na začátku mluvil o těch cenách o to, což je osobnost televizní obrazovky. U nás bývalo TT už není. O to u vás pořád je? Je pořád, ano. Vidíte, tam jste v tomhle lepší. Když jsem se díval nedávno, tak jsem spoustu těch lidí už neznal. Herce, herečky, kdyby tam nebyla Zdena Studenková a takový ti držáci, které my tady známe, no to nemluvím o televizních moderátorech, vůbec je neznáme. Vy na Slovensku, mám pocit, spíš sledujete, co se děje na české kulturní scéně, nebo ne? Ano, ano, je to tak. My tady víc, jako na Slovensku se víc věnujeme české straně myslím, že tady to obráceně to moc není, ale já zase co slyším, tak říkají mnozí, že vy tam máte tak hezké seriály na tom Slovensku, my si podíváme na tu Markizu a ta, na tu druhou stanici a takhle. Takže tak, a takový hezký herce tam máte a tak hezký hraje. To, to u nás není a my to právě bereme opačně. Fakt? Ano, ano. Jakože tady je to lepší. Tady je víc vás? jako těch seriálů. A hlavně tady takový, jak mám pocit, že, že si tady každý něco najde. Protože se tady točí i ten denní seriál. Mm -hmm. tady točí se tady ten seriál, kde se všechno hýbe, kde se něčím práskne. Jo. Tak mm -hmm. je jako metafora. Protože já, já, tomu říkám instantní herectví, že se natočí obraz za 15 minut. Jakože zaliju a hraju. Jo. A, <laughs> a, pak, a, pak, jsou tady i seriály takový detektivní, které mají fakt jako dobrý scénář. Potom, mm -hmm. a, potom historický seriály, které jako se dají podívat na to. Je. Výborní her prostě já miluji české herectví. A, a u nás to takový není. U nás není jako, není ten rozhled takhle. Jako jsou tam ty denní seriály, potom něco se tak natočí, Někde jednou za čas, ale není takový, takový jako rozhled vůbec. Ano, pro rozhlasové posluchače rozhled takhle. To no. v rádiu dobrý ukázat, víte? <tějí> jo, jo, já, <tějí> je já, tak jakože hodně do široka. Já, já, já se omlouvám, já jsem totiž dělal balet českého rozhlasu. Tak. <tějí> No pozor, ale ten tanec, a k tomu se chci vlastně vrátit, že celá řada českých diváků si vás vybaví z Faktoru X, kde vaše pohybově-vokální skupina, jak to nazvat, že jo, pohybově-vokální kapela All X, já si vzpomínám, když jste dělali Pražákům těm je tu, hej, když jste dělali Návštěvníky a Hudbu Karla Svobody, to byly krásní vlastně vokálně-taneční čísla tenhle druh nebo tohleto, ne, tahle ta ulička toho vašeho umění, vy jste opravdu za herce za drsňáka, ale to, že skvěle zpíváte, protože tam přeci jenom to je sluchařina, tam musíte dokonale zpívat a ještě se pohybovat, to jste opustili už úplně? Ne, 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 o, právě vůbec. Já mám, o, já teďka mě vyšel právě teďka před týdnem, myslím, nový single i nový videoklip. Je to, že my v Česku to nevíme? to, je na Slovensku nebo na tady? Slovensku, ano. Na, Slovensku. Vidíte to? A no. Proto český rozhlas přináší, povídejte. No, já jsem si založil takový projekt, se jmenuje projekt Jan. Uh -huh. A tady mám jim tetování pro, pro posluchače. Jo, aha. Proto se jenom pro posluchače říká, tady mám tetování, neodhalil jako břišáky, ale má na, jak se to říká na Slovensku, tady to, na lokti. Na lokti triceps. Na, vidíte to, no tak to znáte ještě přesně. A tam je tetování, a co to je? I -an? to je Jan, to je moje značka, moje. moje... I -an. Měkké I -an. ano. No, ano. A Mám muziku a mám už dva, dva videoklipy hořený do, na sociální sítě, teďka chystám novej se Soňou Norisovou, písničky, jsou to takový funky styl, moje texty a snažím se taky udělat LPčko do konce roku. Takže tak jsem se dali na hudbu. No. To znamená, že uhnout malinko z toho herectví a věnovat Já už ty chci z toho herectví tak jako postupně přejít na tu druhou stranu. Na tu druhou stranu řeky, já tomu říkám za kameru. Protože mm -hmm. jsem začal psát, začal jsem se věnovat produkci, začal jsem se věnovat režii a to mě začalo bavit jako víc. No. Myslím, že je to i věkem. Ano, a já tady, když se dívám do vašeho životopisu, pojďte se, jak jsem šprtal, tak vy jste dokonce i za vlastní divadelní produkci, pač vy i produkujete, mm. dostal cenu Zlatý Gunár. Ano. Což se mi strašně líbí, jako že tohle ocenění máte. Ale co to je? Zlatý, co to je gunár? Zlatý já, gunár. já, vím, že máte něco úžasného doma, je to zlatý, ale nevím co. Je to, je to vlastně existuje taková, takový festival komedie v, v Kremnici. V, volá se to Kremnické gegi, budu mluvit slovensky, a je to vlastně, to pozývají různé divadla, z celého a Československa a tak, divadla komedie a tak, komedie tam hrajou. A my jsme tam byli s inscenací Ekonomia dobra a zla od Tomáše Sedláčka, vlastně jsme mm -hmm. to dali dohromady na javisko. a z tohoto jsme dostali cenu ocenění za nejlepší inscenaci celého festivalu, a, Zlatý Gunár tak se to volá. Takže... To jste hezky popsal, ale furt nevím, co to je. Co to je Gun Gunar? je... Gunar je um, jak bych to řekl česky? No, no to, ne, je, to, jen to je, to, je, to je Gunar je vlastně hous, ale v muskom. Houser? Houser, ano. Ho, a to je cena Houser? <laughs> a, a tak, to se volá kremnické gegy, jakože komedia to založil, to založili ještě ty starý páni, A co si tím má o ten Houser? Tak Gunar, to je cena. Tak se jmenuje Já chápu, proč je to Houser? No, protože to je kremnické gegi a gegi je... Aha, ano, já, nevím, jako, jako... proč se mi vybavil husák teďka. Jako ne, husák, ne. Usákom, tak, ne. A to... To, to, na mě musíte pomalej špat. Když to chápu já, tak už to chápu 10 minut všichni u rozhlasových přijímačů. Ano, ano. jste říkal, že máte novou písničku. Ano. Co nám povíte o své nové písni? Po, počkejte, to je v premiéře v Česku? Ano, ano, vlastně to je ještě předpremiéra, protože k němu budeme natáčet videoklip. A, a je to absolutná předpeměra, ale už je hotová celá pěseň. Povím vám tak, je to pesnička, která sa volá GT Line, ale v preklade to je vlastně Gin a Tonic. A je to duet so Sonjou Norisovou, je to funky soul a je to o tom, jak chlap prehovára žensku, aby si dala gin, aby ju dostal někam, kam chce. A nakonec to skončí s tím, že žena ho dostane kam chce. Kam? To je v písni písni <gasps> Milí posluchači, v naprosté světové předpremiéře před, před, před v blízkých setkáních na vlnách českého rozhlasu Jan Jackuliak a muž, který, ne vlastně žena, která dostane muže kam a chce. Tak si to vychutnejte. Jacek Jackuliak a Sonja Norisová v naprosté premiéře, aby se vám Jacek představil nebo vrátil k tomu, že vlastně začínal tady u nás v Česku jako zpěvák, ale já jsem slíbil pozvánku do divadla Vše o mužích. Mm -hmm. Tam se dozvíme Vše o mužích? A myslím si, že je tam vela, ale určitě nie je vše o mužích. Je tam toho dost, ale ne vše. <laughs> ano, má to hodinu padesát, dívám se na to, tak, tak to byste to, to, nestihli. Tak to bychom no, nestihli, ale tak doufám... Tak na co zajít, na co zajít, kam zajít? No vše o mužích, je to Miro Gavran, komedie. Mm -hmm. A myslím si, že to je takový moc příjemný večer pro lidi, že si při toho odpočinu uvidívat moc věcí, dozví se moc věcí, hlavně ta ženská část. Myslím, že v mužské části se to moc líbit, některé věci nebudou, ale to je v pořádku, tak to má být. Ale je to fakt příjemný večer, mám to rád, to představení. No nalakejte i na další jména, protože nejste tam sám, mimochodem režie Jana Janěková. Režie paní profesorka se vás nevzdala? Ano, nevzdala je režie Jana hrám tam Petr Pecha, což je známý muzikálový herec a pak Tomáš Novotný, dramaturg, ostrovské české pražské herec taky a výborná banda. A co bych tomu ještě řekl, no tak je to Studio 2, t, hrajeme to teďka na Vyšehradě mm -hmm. a pak to hrajeme i v Holešovici na výstavisky, potom byl s tím jdeme někam do divíc, myslím ano, ale musím říct, Studio 2, absolutně fantastické, prostě všechno, co, co jenom můžu říct na divadle, je to úžasné, v zákulisí, máme postaráno je o nás, výborně prostě se k nám chovají, všechno je prostě na... Profesionální úrovni a jsem z toho šťastný, že to funguje a fakt musím říct, že jsem z toho rád a mám, mám obrovskou zodpovědnost, že tam jsem. A já jenom doufám, že to bude moc a moc rád, tak se přijďte podívat. Děkujeme za pozvání. Normálně by to byla reklama, ale vzhledem k tomu, že se Studiem 2 dvojka spolupracuje, jako ano. rozhlasová stanice, tak je to v pořádku, ale musím vás zklamat, Jacku, tenhle ten luxus, který tam je, to máte jenom vy, to mají zahraniční herci, víte. Češi ty dostanou vodu, v lepším případě kafe, to když přijede někdo z ciziny, jo, o toho se postarají. Mají aperol. Hmm. <laughs> tak tohle teprve byla reklama. <laughs> Mně se moc líbí, že to vezmete jako svátek a vezmete rodinu sem k nám do Česka, mm. že si to Tohle to vychutnáváte. No, budeme, se, budeme se pomalinku loučit. Jo, já moc krát děkuji za pozvání. Těšilo mě a opravdu mě těšilo. Fakt jako jsem rád a já jenom doufám, že bude už konečně dobře. No je, je. Mám šanci se na to zeptat, vy to vidíte, jak vy tuhle tu situaci covidovou zvládáte na Slovensku, když to tak jako srovnáváte vůbec, všechno to halo kolem toho, jak to zvládá jeden mm. druhý národ, je nějaké srovnání? Je srovnání, je, no na Slovensku je to o dost vyhrocený, jako je to, No, musím slovensky hovořit, je to, jakože já mám, uh, upřímně začínám mít trochu strach vlastně kvůli rodině, že někomu, když to mám povedat, tak přízemně někomu prepně. Aha. Lebo aj byly velké protesty v Bratislave teraz, dost neprijemné, ostavili mm -hmm. dopravu, ľudia boli fakt zlí začína začíná to být dost trošku také nezvládatelné. Takže my to tady v Česku bereme, jak to říct, s větším poklidem, přehledem? S nadhledem. Nadhledem. Mm -hmm. Co nám zbejvá? No, to je právě. možná rozdíl v tom rysu Čechu a Slová... To bych teda řekl, že Slováci v tom budou jako svobodu myslím. No ne, nejší. já právě to tu počuju na, a v Čechách, tak se mm -hmm. o nás hovorí, že my jsme taky už blízký Balkán. Mm -hmm. Slováci. Jasne. Takže a také horké hlavy trochu. A mm -hmm. je to tam cítit teraz fakt, že je to dost vyhrotené. A fakt len doufám, že všetkým dvojí, že mm -hmm. jsme všetci na jedné vlně a musíme to jen prežít a jít dále, lebo nevidím východiska. Já pevně doufám, že len bude dobré. Hezká tečka toho na dnešního povídání. Tak. Ano, to bylo úterní slovo Jana Jána Jackuliaka. Jsem že jste dorazil. Jak jste řekl, že se řekne ta houba? Špongia. Špongia, si to musím napsat, tak ať, jsem ať zachytil. Špongia jsou věci. A nebo řekněte houba, bude to. Ano. Jan Jackuliak tady u nás na dvojce. A děkuji i za tu písničkovou premiéru. Já děkuji. Mějte se, ať se daří. Mám taky. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.